Fotbalisté Hradce Králové na Ondrášovka Cupu zatím válí a ještě neprohráli jediné utkání. Naposledy porazili 3-0 Vyškov. Kluci, jak ten zápas probíhal? Dobře a... Čím jste převálcovali takhle toho soupeře? Měli jsme víc šancí a měli jsme důraznější tělo a prostě jsme je převálcovali tím, jaký jsme mistři. Měli jenom dvě střelné brány. Zatím jste ještě neprohráli, kluci, tak domyslíte, že by mohl být takový jako největší soupeř tady, nebo? Sparta Praha. No, podle mě Sigma nebo Bohemka. Oni jste vlastně prohráli až ve finále, s kým to bylo? Slováckem. No a co to Slovácko, to by třeba nelákalo vás, by si to s nima letos rozdat znova? Ano, lákalo. Oplatíme jim to. Oplatíme. Kdybychom se s nima potkali ve finále, tak už bychom je prostě rozdrtili. Rozdrtili bychom je prostě. A dal někdo nějaký pěkný gol, nějaký povedený? Já, mě se líbilo, když jsem tam byl sama, dal jsem to do Švince. A ještě jste říkali, že se vám v nějakém zápase povedlo rozebrat obranu soupeře, tak kdo to popíše, kluci? Proti Vítkovicím, podle mě, nahrál Tonda jednou, po druhý, pak byl Timon sám před prázdnou bránou a nahrál to ještě jednou a Luky to zakončoval úplně do prázdné brány. Dal si to a potom do prázdné brány. Tak takhle to obrůvka takhle přesunul a takhle do prázdné brány. Taky jste říkali, že máte dobrou obranu a golmana, zatím jenom jeden inkasovaný gol, tak jak jsi ho inkasoval? Šel sám na bránu, já jsem si mu lehnul pod nohy a dal gola pode mě. Takže spíš chybilo štěstíčko, ale chytit se to dalo, jo? Dalo se to, protože kdybych tam byl dřív na zemi, tak bych to chytil. No a který zákrok byl podle tebe úplně nejpovedenější zatím na turnaji? Jo, s Baníkem byl, no, tady na začátku Vápna, někde na penaltě byl, vystřelil a byl sám normálně, byla celá tam odkrytá brána a byla to 1-0 a pak jsme vyhráli 4-0. 5-0. Šera, bíja, reška, síla, v otroci nelepší, kdo než jej!